Nacházíte se na nádvoří Mannhardského paláce, sídla Institutu umění Divadelního ústavu. Někdy počátkem 18. století zde bylo sídlo několika kočovných hereckých společností a ten duch vlastně v této budově zůstal do dneška, je tady divadelní sál. A kromě sídla Institutu umění Divadelního ústavu má zde sídlo divadlo v Celetné, divadelní časopisy, jako je Světa divadlo, divadelní noviny, časopis Loutkář nebo taneční zóna, některé z festivalů jako 4 dny v pohybu a další subjekty. Institut umění Divadelní ústav je jedno tělo, ale složené vlastně ze 2 částí, ze 2 srdcí rovnocenných. Tou starší částí je Divadelní ústav. Divadelní ústav byl založen v roce 1959 a v roce 2009 jsme oslavili tedy 50. výročí jeho založení. Divadelní ústav pod sebou skrývá jednu z největších knihoven divadelní literatury v Evropě. Knihovna obsahuje více než 113 000 svazků. Je zde také zahrnutá videotéka, která kromě svých vlastních obsáhlých fondů se stará také o videotéku Kiliánovy nadace. Spravujeme i rozsáhlý fond divadelní fotografie, která je také postupně digitalizovaná prostřednictvím různých evropských grantů. A jsme vlastníky sbírky, která je zaměřena hlavně na oblast scénografie a kostýmního návrhářství. Divadelní ústav dále se stará o dokumentační část a sice dokumentuje, sbírá a také prezentuje veškeré dostupné informace, materiály a další podklady o profesionální divadelní činnosti na území České republiky po roce 1945. A my tak děláme pomocí různých portálů, ať už je to divadlo.cz nebo v anglické mutaci theatre.cz, ale i prostřednictvím pořádání různých výstav. Divadelní ústav je také nepochybně zásadním hráčem na poli propagace českého divadla v zahraničí. Kromě výstav se věnujeme propagaci českého divadla též pořádáním velkých divadelních přehlídek, které nazýváme sezóny. V těch uplynulých letech to byla například česko-kanadská divadelní sezóna nebo sezóna českého divadla v Latinské Americe, v roce 2009 pak česko-izraelská divadelní sezóna. Naší vůbec největší a nejvýznamnější akcí, kterou organizujeme a produkujeme, je Pražské kvadrienále. Pražské kvadrienále je světová výstava scénografie a divadelního prostoru, která se koná pravidelně už od roku 1967. A za těch uplynulých 11 ročníků se zde v Praze představili umělci z více než 70 zemí a představili se zde umělci nejen v oblasti scénografie, ale i současní divadelní tvůrci, jako je například Bob Wilson a mnozí další. Divadlo je předmětem naší výzkumné činnosti a vydavatelské činnosti. Je to jediné výzkumné odborné pracoviště pro oblast divadla na území České republiky a pracuje na řadě výzkumných projektů, z nichž nejrozsáhlejší a nejvýznamnější je Česká divadelní encyklopedie. Vydává také teatrologické periodikum Divadelní reví. Institut umění je tou druhou částí naší instituce, která není zdaleka tak
tradiční a má naprosto jiný záběr činnosti, jiné ambice. Má za sebou pouze 5 let činnosti, ale velmi aktivní činnosti. Jejím hlavním cílem je věnovat se výměně informací a zkušeností mezi jednotlivými oblastmi umění a věnuje se jak oblasti tance, literatury, hudby, tak i výtvarného umění.